Takže ahoj všichni a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude tady s Aneškou. A dnešní video bude s takovýhle malýma kuličkama ukaží. A prostě, že já s ním budem dělat takový blábolinky. Máme jich tady víc, mám tady i větší. Dá se z toho vyrobit třeba panda a tak. Teď jsme tady vyráběli slunce a jsou k tomu i oči. A to a první challenge. První challenge spočívá v tom, že si kuličku položíme takhle vedle sebe a kdo to odpinkne dál, tak jako dostává do teď. Počkej, tak já jsem měla úplně umluvil. Pinkej. Dál. Že mě to zastavil ten mluvil. Ty pinkej sem a já pinkám tam. Počkej, teď to úplně takhle na začátek. Teď. Počkej, mě to tady všechno brzdí. Znova. Tři, dva, teď. Okay. Ne, musíš to dávat úplně k tomu. Ty podvádíš úplně tam. Jo? Tak pinkej. Ne, byla z toho u sluníčka. Dej to tak. Já ji mám tady. Mám to dál. No a tak. Tak a první challenge máme za sebou. A druhá challenge bude. Druhá bude, kdo líp umí stříhat. Tak. Takže. První bude, že máme vystřihnout srdíčko. Tak, dobře začíná. Jo? Co ty děláš? Já si ho předkreslím. Ne, nebudeš. To máme to dělat nebudu. Tak se můžeš kreslit na tenhle papír, ale na ten ne. Já někdy srdíčko nestříhám. Takže vím, že to bude vypadat divně. Takže moje srdíčko. Nestříhejte nám. Stříhej, já nechci stříhat. A proč? Proč? Jsi hrozná. No takže vypadá, že video musíme ukončit kvůli nafoukané. Čau.